jednou krásný příjemný večer, viktoriáni, dámy a pánové. Vítejte v Praze na stadionu v Edenu. Ve 20 hodin a 45 minut tady začíná čtvrtý zápas základní skupiny Ligy mistrů mezi týmy FC Viktoria Plzeň a FC Barcelona. Good evening, ladies and gentlemen. You're welcome to Prague in Eden Stadium. We hope you enjoy your visit in Czech Republic. At 12 to 9, here begins the fourth match of group stage of UEFA Champions